Vítejte, drazí zákazníci z České republiky. Jsme Všeobecné polské kamenické konsorcium působící v Polsku. Již 30 let se specializujeme na výrobu náhrobních kamenů, které dodáváme a instalujeme na území celé Evropské unie, včetně České republiky. Naší specialitou jsou především elegantní, velké a exkluzivní vzory jednoduchých i dvojitých náhrobků. Zveme vás k návštěvě galerie vzorů náhrobků na naší webové stránce, kde prezentujeme širokou škálu našich realizací. Pokud vás některý z našich projektů zvlášť zaujal a máte zájem o jeho cenu, pošlete nám prosím číslo vybraného náhrobku. Zavazujeme se k rychlé odpovědi s přesnou cenovou nabídkou i v případě dotazů na několik našich projektů. Vyzýváme k kontaktu prostřednictvím e-mailu. Rychle a efektivně připravíme cenové nabídky. Jsme přesvědčeni, že naše ceny jsou atraktivní ve srovnání s nabídkami českých kamenických firem, což potvrzuje stále rostoucí počet objednávek od zákazníků z České republiky. Zasílejte své dotazy na náš e-mail bureau@sakrum.info.pl. Vše webové stránky jsou jelenia-gora.nagrobky.biz.